Čas adventu je také obdobím setkávání. Tuto tradici se rozhodli v Krasově obnovit. Pojďte se podívat, jak se jim to povedlo. Dobrý den, já vás vítám na naší adventní sobotě, kterou jsme se rozhodli obnovit, kdy chceme vlastně obnovit naše tradice, zavést novou adventní sobotu spojenou s ochutnávkou vepřových výrobků. Jako program máme lampionový průvod, mikulášskou nadílku, rozžínání vánočního stromu, občerstvení je vlastně ochutnávka vepřových výrobků, svařák, pivo a potom nám bude později hrát hudba, skupina Projekt. Dneska budeme vyrábět tlačenku, jitrnice, jelita, polívka bude. Loni byli dva, bylo málo. No, jsme měli dva, bylo málo. Nebo předloni, tak, ne loni, protože loni se nezabíjelo. Tak nabízíme pivo Plzeň 12, svařáky, grog, čaj. Sekaná, tlačenka, ovárek, masíčko pečené, jitrničky, Svařáček bude. Zvládli jsme to, doufám, takže necháme se překvapit, co budou lidé mluvit. No je to úžasný. Ty akce tady bývají bezvadné a jsme rádi, že máme znovu paní starostku, protože ta se o to hodně stará. No. A je to výborné. No, možná teď budeme až do rána, to záleží na počasí. A na výdrži taky. Zabíjačkové speciality si mohli lidé zakoupit již od 14 hodin. Však se také v tomto čase prostor za obecním úřadem, kde celá akce probíhala, rychle plnil. Že by se vyrobené zabíjačkové dobroty neprodaly, v žádném případě nehrozí. Spíš to vypadá, že příští rok bude potřeba pašíků zaříznout o něco víc, aby se uspokojila vysoká poptávka. Nic na plat, zabíjačka je zabíjačka. A před Vánocemi je potřeba trošku promastit žaludky. Určitě se nám tady líbí a je fajn, že paní starostka něco takového tady dělá pro ty vesnice. My jsme jako rekreanti a je to bezvadné, moc bezvadné. Vánoční doba však začala již minulou první adventní nedělí. Advent je doba určená k zamýšlení a vzpomínkám. Paní starostka všechny přítomné přivítala a seznámila je s programem dnešního odpoledne. Poděkovala všem, co se na přípravách celé akce podíleli. Popřála nám příjemnou zábavu a pohodu nejen pro dnešek, ale také klidné prožití zbytku adventu a šťastné a spokojené Vánoce. Pro děti měla radostnou zprávu. Jakmile společně rozsvítíme vánoční stromeček, přijde se k ním na slavnost podívat Mikuláš. No uvidíme, koho si dnes čert odnese do pekla. Na Mikuláše už budu doma. Líbí se mi to, jsem spokojená, mám koupené, těším se, až si to doma ochutnám. No líbí, konečně začnou akce a bude veselo na vesnici. Bude v vesnici trochu žít zase. Ne, jak to bylo. Bezva. Hlavně starostka se stará, ona je bezva na holkách. Tak přišli jsme pro ty brambory, no a pro to uhlí. Děti se na příchod Mikuláše a čerta důkladně připravovali a mnozí pro jistotu ještě pilně trénovali básničky a písničky. Mikuláši, přines k nás, písničku ti zaspívám. Přines prosím trochu dobrot, můžeš ji dát třeba do bod. Dárky dáváš pro radost, pro každého máš jich dost. Mikuláš, ti se učil na koláč. Ti v pekle ti se radujou, od rána si jenom tancujou. Když se vyspí do růžova, pod kotlem si zatopí, nemejou se, nečešou se, pořád je veselý.
Aby si děti zkrátili čekání na rozsvícení stromečku a Mikuláše, vyrazili společně s rodiči a lampionky na průvod Krasovem. No, teda dneska jsem se přijel podívat do naší vedlejší obce Krasov. Jsem velice rád, že lidé jsou zde tak družní a že začínají slavit ty svátky tím dneska vlastně už druhým adventem. No, co bych chtěl popřát zastupitelstvu obce Krasové, ať se jim daří, ať lidé z nich mají, jak se říká, radost jejich úspěšné práce. A paní starostce bych chtěl popřát v tomto novém volebním období hodně úspěchu. Ať jim obec kvétá, ať je dobrá spolupráce mezi Krasovem a Branticemi. Kde máme toho čerta? Tam je čert. Tak co čerte? Berem je? Děti volat postupně? Jo, hříšníky nejdřív. Teď přišla ta dlouho očekávaná chvíle. Mikuláš do Krasova opravdu dorazil s čertem i andělem. Podle nebeského seznamu vyvolával jednotlivé děti a společně s čertem zkoumal, zdali si zaslouží mikulášskou nadílku. Pořádek musí být i v pekle. Proto přinesl pekelný seznam hříšníků i čert, takže se nikdo z dětí nemohl vymlouvat a musel slíbit, že se polepší. Tady máme seznam z pekla. Tak se podívám, jestli tam nahoru nejsi. V Krasově byl Mikuláš s dětmi spokojený. Až na pár zlobivců jsou všechny děti hodné, ve škole se učí a doma rodiče poslouchají. Básničky, písničky, vše šlo jako na drátkách. A kdo nemá zrovna hudební nadání, může svatému Mikuláši ukázat třeba dřepy. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ale co to? Nedošlo v nebeské kanceláři k omylu? Cože? Opravdu? No opravdu. Monika Baranová, starostka Krasov. Balíček? Že ty jste Já? To není možné. To není možné, já jsem byla hodná. Ne! Aha, to je v pořádku. To není hříšník. Mikulášskou odměnu má za to, že se tady dnes můžeme sejít, společně se pobavit a užít si spoustu legrace. A my se tedy určitě bavit budeme. Už se